Maxim Pavla Vondráčka, u mikrofonu zase Pavel Vondráček, můj pes Kašpar a nesí oblíbený zvukař Ondřej, který ho nevidíte, a moji dva dnešní hosté, Bára Koukalová, ahoj Báro. Ahoj. A Petr Konečný, ahoj. Ahoj, díky za pozvání. Já bych řekl, že jste takový guru, můžu to říct, českého bulváru, naštve tě to, Kašpare, vypadně. Jsme guru? Já ne, já vždycky... No děláte to už dlouho. Mně taky vždycky napadne guru Jára, no. Ale já nechci, abychom byli nějaký ne. guru. Tak tyhle přívlastky používal Pavel Novotný. Já jsem chci říct, že s Barou jsem se poznal, když jsem dělal GCZ po Maximu a ty si vedle pracovala v Extra, tam jsem poznal Pavla Novotného. Ano. A tak jestli je někdo guru, by to měl být on. Jako. Vrátí se on někdy k bulváru ještě? Čože to je docela zajímavá otázka. Já si myslím, že jemu se asi už nechce, ale určitě nějaký scénáře by to ocenili, kdyby se Pavel vrátil k bulváru. Tak měl neuvěřitelný koule, charisma, že jo? Byl to prostě... Souhlas, no. Já si nepamatuju, že by v bulváru se objevil tak kreativní člověk. On to zkouší samozřejmě víc v té politice. Očekávám, že za 4 roky se pokusí znovu vlámat do politiky český. A bylo by možná lepší, kdyby se zkusil ne vlámat, ale vrátit do bulváru. Ale teď dělá něco seriózního, to znamená, že je starostou. Jako. Mm-hmm. Ale máme v českých médiích případy lidí, kteří dělali seriózní novináře, třeba Dalibor Balšínek, Pavel Šafr, Marek Stoniš, který v jednu chvíli šli do bulváru. Šafr ze Stonyšem tehdy přece do Blesku. No ty jo. No právě, že byl šéfredaktor Blesku a pak se najednou vrátil zase do seriózního Reflexu a tak dále. Takže ta cesta zpět je vždycky otevřená. Že? Já to bylo velmi zajímavý v tom Blesku. No. To byla taková doba, období, kdy se... byl právě problém se slovem bulvár. No. Když teda se bavíme o bulváru, tak tehdy se na Blese snažil se třást... tu image tvrdýho bulváru, hledali se nový slova jako ulice, síla na vaší straně a přišli tihle dva, a Marek Stoniš, jako se velmi vážím, Pavel Šafr o něco méně, a snažili se změnit ten Blesk v nějaký takový lepší, nevím, jaký zla... politicko-spravodajský titul. Říkalo se tam kultivovaný bulvár. Kultivovaný bulvár, což je úplně strašidelný, nikdo tomu nerozuměl, především čtenář, nechápal, co se jako děje. A myslím, že to bylo asi nejhorší období Blesku. Naštěstí se rychle zatáhlo za ruční brzdu. A ty jsi tam v tu chvíli dělal šéfredaktora iBlesk, teda Blesk.cz. Velice si to dobře pamatuju, to období. Takže to byl potom takový ten návrat k tomu. A pochopení tomu, že může být bulvár víc vlivovej, jo? To znamená, to se děje dnes, jo? Blesk je vlivovější bulvár. A je to pořád bulvár, jo? Prostě pořád tam máte ten show business, společnost, celebrity, jdete do těch politiků, fotíte v hospodách, prostě když tam nemají co dělat a tak dále. Ale tehdy dělat jako politický kauzy, tak to bylo taky období opravdu, já si myslím, že kritický, jo? Pro ten denník Blesk, a naštěstí se to vrátilo zpátky. Je dneska nějaký téma, které i v tom českém mediálním světě, nebo hlavně v tom bulváru tabu? Třeba v 90. letech všichni věděli, že Václav Havel má milenky. Já jsem s jednou dokonce pracoval v kanceláři. Že řekneš chodil. Ne, a takže vím, že prostě měl. A když se to tehdy, kdokoliv to chtěl napsat, tak jako by existovala taková nepsaná dohoda, že se o tom nepíše. A dodnes je to takové trochu tabu. Nevím o tom, že bychom měli nějaký tabu, ale samozřejmě tak můžeme prozradit jakoby lidem, že jsou nějaký dohody, jako bývají, se známýma lidma. Ale není to tak, že by se nesmělo nic napsat. Je to spíš jenom o tom, když je něco důležitého, tak... A to jsou dohody známí lidé z politiky, nebo z celebrit, nebo z toho show businessu? Jako úplný tabu. To není, jsou spíš drby, které se nikdy neprokázaly, které jako milují bulvární novináři, nebo si vždycky vykládají, se potkají v hospodě, že se říká o tom a nikdy se to všichni by to chtěli jako nějakým způsobem zjistit nebo dokázat, nebo přinést tu informaci jako první. Ale vlastně stojí to celý na vodě, jo? Takže to jsou takové, jako, já nevím, takové urbanistické legendy, které prostě žijí svým životem. Ale jako tabu, že by ohledně milenek vůbec, to neexistuje. Naopak, jako když se bývá nějaký milence, tak potom se jde. Tabu myslím, jsou děti. Jo? Děti, to je jako pravda. Absolutní tabu. To už jako vzhledem k zákonům a tak dále, legislativě, tak tam se našlapuje opatrně. A samozřejmě dohody byly, budou, to taky je, ale není to tabu.
Takže děti, o těch se vlastně nepíče. Teď mi dochází, že skoro nikdo nezná děti. Babiše neznali děti Kellnera, nevím, Tykače a ostatních. A tak oni sami si... Když jsou velcí, tak už... Oni sami si jdou se na Instagram, že jo, mají tam ty svoje účty, takže ty lidi je poznávají skrze to. Jestli si to otevřou ten Instagram, tak to už pak nejde. No. Ale vím, že zrovna třeba Babišovi děti jsou jako celkem aktivní na sociálních sítích. Že... On se samozřejmě jako jsou celebrity, které je chrání, nebo osobnosti, které si ty děti chrání, nebo předem avizují, pozor, prostě to jsou moje děti, nechci, abyste se o nich psali. Na druhou stranu prostě ty děti, jako všechny děti rodičů se zakládají ty účty na sociálních sítích a nějakým způsobem si vytváří vlastní identitu a nebo třeba u Kellnerova dcera, že to bylo velmi zvláštní, že ona dosahovala nějakých sportovních výsledků úspěšných v tom parkouru a zároveň byla nějaká taková asi nepsaná dohoda, že se o ní nesmí psát, což bylo vlastně úplně jako podivný stav, jo, protože v podstatě ona vyhrávala nějaký soutěže a teď přišlo, nepište o ní, nebo pište o ní, tak to, nevím, no, bylo to zvláštní. Já bych ještě tomu dodala, že je docela zvláštní právě ten stav ten, že mnoho celebrit prodává svoje děti na během reklamy, vlastně na Instagramu, ale pak, když se o nich píše jakoby v rámci nějakých společenských událostí, například, když přijdu někam na premiéru, nebo jsou někde vidět, tak se pak rozčilou ty lidi, že jsme vyfotili děti, nebo že jsme o nich napsali, nebo že jsou na fotce s dětmi, ale na Instagramu je běžná praxe, že jako krém nebo já nevím, nějaký jídlo, tak je tam strčený dítě jako první na ráně. Naše kolegyně Nikol Štýbrová tam má na Instagramu kolik 500, 600 tisíc sledování a ten profil vlastně žije nikoli o ní, ale o jim dítěti. Ale ta se snad nerozčiluje, ne? Tam jako je rozumnej přístup k tomu. Velmi pozitivní tomu. Ale u ní, já si dodám, že u ní mě fascinovalo obrat nebo výraz, který používá Insta rodina. Jo. Moje Insta rodina. Jo. To je v podstatě, tak to říká těm fanouškům, nebo teda těm asi zřejmě matkám s dětma. Takže oslovuje, jak to vymyslel Jágr, moje hokejová rodina, tak tady vzniklo nový, jako moje Insta rodina. Že... Když jsi u toho Jágra, u hokeje, respektive fotbalu, tak sportovní novináři to tak mají, že často ví všechno o zákulisí a nemůžou to pustit, že by pak už nedostali rozhovor, nikdo by je nevzal do letadla na zápasy a tak dále. To máte taky, že? Ne? Ne? Já si pamatuju, že jsem dojel ze zápasu, to bylo myslím, že s Černou Horou, o postup na Euro a plný letadlo novinářů a to bylo to, jak oni se tam prostě samozřejmě úplně střískali. Za takovou plentou byli, že jo, tak jsme viděli, jak tam ty letušky nosí to šampáň a rozstříhali si ty obleky, že jo, ty reprezentační obleky. No tak samozřejmě my jsme tehdy tam byli ještě, tam byly všechny televize, že jo, všechny sportovní redaktoři, ale dva kluci jsme tam byli z bulváru, samozřejmě my jsme to natočili a pustili jsme to ven a oni nám nadávali, když oni nás příště nevezmou do letadla, to máme, myslím, no. Je pravdu, že jsem už nebyl na žádným na takovýhle výjezdu už nikdy, ale samozřejmě byla to kauza, patří to k tomu. No. Mě zaujalo, jak jsi řekl, že si s novináři v hospodě takhle někdy sdělujete informace, tak vlastně slavné Kyšovo tržiště senzací, to skutečně jako existuje, že se ještě takhle fyzicky předávají témata, nebo baví se o tom. Ty chodíš na ty srazy takový, ne? Nebo myslíš Leoš Kyša? Ne, myslel jsem jako na Ervína Kyše. Jo, takhle, jo, já jsem si přemýšlel, takže koho myslíš. No, chodím na ty srazy, no je to pravda, že tam se předává hodně jako věcí z očí do očí a z ruky do ruky, pokud mě papírkem. A to v bulváru neexistuje taková rivalita, že si člověk neříká? Ne, spíš bych řekla, že jsou takový, že potřebují některý lidi pomoct, jakoby ve smyslu, že někdo, ty se na mě teďka díváš tak zvláštně, ale... Promiň. Ne, že někdo třeba, proto není dobrý budovat se s těma celebritama nebo se slavnýma lidma nějaký přátelský vztahy, protože znám redaktorky, který mají přátelský vztah a něco ví a nemůžou to kvůli tomu napsat nebo nechtějí, tak to posunou dál, takže to jako bývá celkem častá praxe tohoto. Ten nejhorší, když na poradě padne... To je moje kamarádka, no. To je můj kamarád a já s ním mám, proto mám s ním domluvený rozhovor, tak samozřejmě to už si říkám, je jedna mané, o čem to bude? To bude, zase mám hodně práce. Takže to tak většinou bývá, že tam se to právě tyhle ty informace předají, že ten, kdo to nechce jít s tím ven, nebo nechce být označený jako ten, kdo na to přišel, tak to pustí dál.
Navíc jsou určitě je vždycky tak jako omyl, jo, protože to žádný skutečný přátelství nejsou. Není, to je pravda. Já jsem dělal v Lidovkách a v Mladý frontě a v Reflexu, jak jsem dělal v takzvaných seriózních médiích a vždycky se trochu dílo skrz prsty na ten bulvár. Jo. Ale on má svoji zásadní roli. I když použiju slovo stoka nebo bahno, tak v městské společnosti to musí fungovat. Ta stoka odvádí tu špínu, je to ten emoční ventil. Jo. A společnost se přece neskládá pouze jenom z knih a hlubokomyslných myšlenek, ale i právě z těch drbů a z pomluv, klepů a právě toho, co dělá ten bulvár bulvárem. Jo? A on zdvíhá takový témata, který ty elity dneska nezdvíhají. Třeba chudoba, že? Nebo Green Deal, jeho dopad na to. Ty si to, když vedeš Express.cz, vy si to takhle někdy stanovujete, ty témata, která... No, ty musíš... jdou proti i těm elitám. Jo? No jasně, no tak hlavně, když... Protože my jsme mladý projekt, to 6 let, takže když už ho stavíte, tak musíš mít jako jasnou nějakou identitu a vlastně kde chceš na tom trhu být a jak s čím chceš vlastně oslovit ty čtenáře. No a tím, že my jsme v Mafře a jsme vlastně vedle velkého iDNESu, což je zpravodajský portál, jo, velký infoservisní jakoby typ webu, no tak si řekneš, dobře, tak my nebudeme zábava jenom, protože to je takový jako strašně laciný, tak chceme být taky zlobivější brácha. Menší brácha, mladší, menší, jo. A kolik máte měsíčně? Skoro 2 miliony, ne? Přes 2 miliony, jo. Tak tomu si nějak dopracuješ, jo, to není hned. A spousta věcí se změnila. Prostě ta distribuce těch zpráv dneska je zcela závislá na sociálních sítích, takže k tomu se musíš nějak chovat a tak dále. Ale řekneš si, budeme takový zlobivější brácha, budeme si prostě vytahovat témata, který se třeba ostatní trošku bojí, budeme pichlavější, kousavější, protože nemůže jako postavit to úplně jenom na to, že budeme fotit celebrity, jak padají ze schodu na večírku, nebo prostě jak se někdo s někým jenom rozchází, protože dneska ty celebrity o tom mluví otevřeně na těch sociálech sami, to už v podstatě mají všichni z jedné ruky, tam už není to tajemství toho, kdo to zjistil a tak dále, tak se snažíme, jako, už se mění ten úhel pohledu, jo? jak moc píšeš třeba o chudobě, to je docela dobrý, o krimi, se to úplně z těch zpravodajských portálů vytratilo. Dneska všichni jdou, když se na to podívám, tak dobře, jestli jsem proti Babišovi, hodně jedu Babiše, teďka jestli jedu hodně covid. Jo. A ty společenský tituly a lifestyleový se omezily podle mě mnohem méně než dřív, takže to je to větší příležitost. Já mám někdy pocit, že i dnes je pro vás konkurence spíš než Blesk třeba, nebo jo? Že tam skutečně vidíš jako ten důraz na sociální vazby mezi celebritami, na sexualitu, to tam pořád jedou, že jedou prostě právě to krimi a vraždy a neštěstí. Jo? To je v podstatě téměř seznam negativních témat pro bulvár. Ta iDNES se opravdu, já už bych to řekl, velmi zbulvarizovala. Jo? Takže... Ale na druhou stranu chci říct, že kdyby nebylo bulváru, tak teď mě potěšil, myslím, Daily Mail měl tu fotku Leonarda DiCapria, který je na té jachtě, o který napsali, jakou má ekologickou stopu, kolik udělá CO2, jak je drahá, jak se tam dostal. A zrovna on, který je ambasador prostě zelené budoucnosti a chování k přírodě, tak to je ten hlídací pes. Prostě. Ale to my jsme dělali s Klusem, si myslím, tady tohle dělali téma. Jsme to s Klusem, no. Ten téma, taky vystupuje aktivně proti špiňování planety. Ale má ty terénní vozy ale a bubáňáky, no jasně, no. Tam se tak moc neřídí, no. Netřídí odpad a... A kdy jste to dělali tohle? To před rokem. Je to, no, ne, možná dva roky zpátky. On začal trošku grétit, že on se tak jako zgrétil. To je hezký téma, to je grétit. Znovu zgrétil se a bylo hodně zajímavý, že propagoval elektromobilitu už tehdy, že jo. Měl půjčený to auto přece. Měl to půjčený, ale vrátil to a samozřejmě se vrátil k svýmu navťáku. Měl to Mitsubishi Pajero, takže to oblíbený auto, v kterém vždycky tak jako se hezky zatrénil. To je vždycky přesně ta dvojí tvář to celebrit, že oni si tvoří nějakou image, teď samozřejmě dostávají potom nabídky, aby propagovali něco, jo, a samozřejmě pak mají normální život a žijou stejný život jako my. Jo, může se to zdát, že se trošku povyšují, nicméně je to jako celkem pochopitelný. Jo. On prostě dělá reklamu na elektromobilitu, ale vlastně ji nechce, jo, což takový je ten svět. A nezgrétil teď i Leoš Mareš, když dělá reklamu na Leoš je úplně na
kurovku, elektro a přitom a... Říkáme monetizátor, že jo? To... Leoš Maraš mi podle mě udělal reklamu úplně na všechno a je úplně jedno, jestli je to škodovka na elektro nebo na diesel, nebo na naftu, nebo na benzín. Jo, klus je idealista, on tomu věří, samozřejmě pak má jako jiný potřeby jako každý, takže se přizpůsobí, ale ten Leoš je pragmatický člověk, hlavně to je člověk, který podstartoval v podstatě biznis na sociálních sítích pro dneska už obrovské množství českých celebrit, který se takhle prezentují či prodávají. A on byl průkopník, člověk, který začal jako první s Instagramem a s dalšíma. Mimochodem, ty máš větší přehled než já, protože já jsem přesně kvůli tomu nechala a přestala Leoše Maraše sledovat. Přesně kvůli těm reklamám, protože už mě nezajímá vlastně, přestože je to jakoby součást práce, tak už to není jakoby bulvárně zajímavý, už je to vlastně jenom propagace čehokoliv. Takže já ani nevím, že dělá reklamu na elektroškodovku, protože jsem neviděla jeho Instagram jako strašně dlouho tam. Mě si zablokoval. Já ho taky nemám na Instagramu, ale vypadávalo to na mě ze všech různých médií. Ale když už se bavím o tom Instagramu, to byla krásná kauza. Před Vánoci Komerční banka jako oslovilo těch několik 6 influencerů s tím, že budou velice všichni ekologičtí. A u jednoho po druhém se zjistilo, že to jsou v podstatě takový farizejové, že kážou vodu, pijou víno. No největší farizej je ta Komerční banka samozřejmě. Jo. To je úplně absurdní. Jo. A tam šlo krásně vidět, jak někdy ty sociální sítě můžou být destruktivní. Ten herec, Peroutka. Ten tam prostě nám říkal, že máme balit dárky do recyklovaného papíru z provázky, nebo to dávat do jutového pytle, ale o kousek dál na stejném Instagramu, už to byla kampaň pro Komerční banku, ale o kousek dál už si to balí do klasické izolepy a do všeho. A do hezkého papíru zdarma, že jo? Určitě, a tam už šlo vidět, jak se ta Komerční banka naprosto nalítla, že všichni jejich oslovení influenceři byli eko a bio a pak si zjistí, že... My jsme o tom měli celkem jakoby rozsáhlý téma vlastně, proč je úplně zbytečný přeceňovat influencery nebo jim nějakým způsobem v rámci reklamy věřit nebo vůbec proč na ně dávat důraz a zapojovat je nejen do soukromých, ale i do vládních kampaní, což byla ta kauza s očkováním tehdy, kdy se přišlo na to, že vlastně jinak nevědí vůbec nic a ještě ten, co to tam měl na starosti, nevím, jak se jmenuje, tak ten dokonce snad ty svoje ovečky okrádal o ten výdělek, takže influencer je takový jako dost mor jako dnešní společnosti a pro mě teda naprosto zbytečná osoba. Dobře, ale pro vás je to skvělý téma. Já nevím, pro mě třeba konkrétně ne, já vím, že Petra to baví, ale mě to teda jako nic neříká, jako influencerství. Tak samozřejmě, to oslovuje tu mladší populaci, pro kterou třeba už Felix Slováček, Dana Patrasová, to úplně to je z říše jako divů, jo. Tak ty sledují tyhle jména a sledují, co dělají. Samozřejmě tady, to, čem jsme se teďka tady bavili, jo, ty velké firmy chtějí teďka všechny zazelenat, snažit se jakoby mluvit i na tu mladou generaci, takže samozřejmě mají zadání od těch PR agentur, od těch marketingových specialistů, najměte si tyto. Jo. To, že oni v podstatě něco jim řeknou, aby začali propagovat. Samozřejmě oni, ta edukace je úplně nulová. Jo, ty dřív, jak se s reklamou pracoval, byl to nějaký art, jako nějaký způsob práce, poměrně jakoby sofistikovaný. Tak dneska mě pošlo nějaký jogurty bio, nebo prostě nějaký krém, ten člověk si to dá někde na stůl, prostě do toho děcko spadne pyramida s jogurtama, to je legrace, hashtag, spolupráce, zdar. Oni jim pošlou 10, oni jsou spokojení, pak jim pošlou 20, podle kolik mají sledovatelů. Je to takový totální bordel, jo? Prostě digitální vlastně, jak to říkají ty piráti, že to je digitální šum? Digitální šum nebo něco takové. Tohle se objevuje i v té reklamě, i té prezentaci, jo? Ne každá osobnost nebo celebrita dokáže ten marketing, tu sebeprezentaci zvládnout. Je to vidět, jo? Ten rozdíl tam je obrovský. Jo? Já se teda myslím, že skutečná celebrita jako reklamu na Instagramu nedělá. A to je teda vidět rozdíl mezi jako světovýma celebritama a tady těma našema v vozovkách. No. No, ale my máme vůbec nějaké skutečně velké celebrity po té, co zemřel Karel Gott? A není to první otázka, kterou jsme dostali, jakoby, nebo není vždycky to... Vždycky Gott a Klaus, že? To já myslím, že když jsme tady padlo jméno Leoš Maraš, že on sám sebe označil za globální celebritu, to mě fascinovalo, ale opravdu on měl
sleduje kolem, jako reálně ho asi sleduje, tak já nevím, možná milion lidí. A on ten zásah má obrovský, ale na druhou stranu vlastně, co o něm jinak jako říct jo? Je to dobrý moderátor, vlastně má úspěšnou rádiovou show, potom prodává lecos, ale prostě není to goťák. No. Já si myslím, že jediná celebrita v pravém slova smyslu u nás zůstala už jenom Karel Roden. Jenomže to je tajemná osoba. A toho nikdo ale neviděl 10 let, že jo? A Jager, ne ještě? Jaromír Jager, určitě, no. Dobře. Teď jsme u toho, proč otevřu si bulván, podívám se, na mě vyskakuje ten Felix Slováček. Já chápu, že Dáda Patrasová je celebrita. Každý jsme byli ovlivněni jejími ňadry, které na nás v 80. letech vyskočila. Ale on přece byl jenom saxofonista a ještě ani ne nějak moc dobrý. Co se stalo, že najednou on je takovej... Ne, ten příběh je dobrý. Ten příběh... Mladá milenka prostě a prachy, to prostě to je úplně... Tam nejde přesně tak, tam nejde ani o to, co si o nich myslíme, jako jak je dosáhli uměleckých výsledků, a ta story, jak nezaplacení, to je zlato. Jo. V bulváru je tohle naprostý zlato. Mladá holka, která tak nějak jako maluje, já nevím, jak to... No, spíš nemaluje. Zbalí sedmdesátníka a teď vznikne úplně Itálie, totální válka. Jo. Teď vstoupí do toho italský milenec, to nevymyslíš, Pavel, to nenapíšeš. Italský milenec koho? A ty dády, ten Vito. Jo. Ona má nějakého jako údajně milence, ale spíš je to kamarád, který se zná se Slováčkem a mnoho používá a zřejmě jako štít, jako aby nebyla taková ta opuštěná manželka. No. Jo, evidentně to asi zajímá, protože zvukař Ondřej najednou zvedl hlavu a zaujalo ho to. Přitom je to klasický intelektuál non plus ultra. To taky, ale vždycky. Já jsem jako intelektuálové jsou největší milovníci bulváru. Ano, a vidí toho dokonce občas víc než my. No, protože oni si tam najdou víc pater té zábavy. Jako. Dobře, ta společnost je taková jako plastická. A samozřejmě jsou zlomyslnější a tak. Mimochodem, to je možná i důvod úspěchu jednoho velkého bulváru, snad nejúspěšnějšího v celé Evropě. To je rakouský Kronenzeitung. Jo? Kronenzeitung prodává skoro 700 tisíc tištěnej. Nevím, jaký mají zásah na internetu. Což je neuvěřitelný číslo na 9milionovou zemi. Souhlas. A to je prostě takový statusový symbol, že aspoň víš, co ten Kronenzeitung píše. Německý Bild má 1,2, ale tam je 80 milionů lidí. A u nás Blesk kolik prodává? Ten už... Já teďka nevím, jestli je pořád na 200, nebo jak to je. Samozřejmě ten zásah se přesunul na online trh. Jo. No prostě... ale u Kronenzeitung vidíš témata, která oni řeší a my je neřešíme. Hmm. To je třeba společnost jako taková, třeba šlechta, strašně řeší šlechtu, řeší její oblečení, řeší, kde bydlí, navštěvují jejich zámky, ale nejenom šlechtu v tom pravém slova smyslu, ale i tu moderní, podnikatelskou. Jo, ty lidi je pouštějí do svých domů. Jo. Já, tady pořád je takový jako hradba. Já nevím, jak to vypadá u kelnerů, babišů, tykačů doma, nevíš, nebo křetínských. No, tak můžeme zkusit zajet jako na návštěvu. Já myslím, že tam bychom neuspěli v tomhle případě. No. No ale i strašně rádi se prezentují. Vem si ta rakouská moderátorka Viktoria Swarovski, dědička toho koncernu. Ta aktivně vlastně pracuje s tím bulvárem a v tom bulváru je a moderuje. Ale to je typický třeba pro Německo. Já jsem byl v Blesku, jak jsme jezdili do Bildu pro zkušenosti a oni nám říkali, že třeba v těch jejich odděleních se zabývali společností, že vždycky se snažili o ty dohody. Jo. I Karel Gott nám to třeba potvrzoval, že v 80. letech spolupracoval s Bildem. Oni neměli problém říct, dobře, jedete na dovolené na jachtu, my budeme dělat, že vás jako sledujeme a snaží se Takže to fakt tak existuje, že celebrita řekne, že bude na jachtě a ve 13.05 třeba odhodí plavky. Já ti řeknu příklad. Jo. Já jsem opravdu před pár lety seděl takhle s Gottem. Na snídani, je to tak 10 let, kdy on chystal nějaký turné a přišel úplně jo, jednička v zemi, prostě největší Čech a řekne, co pro vás, pánové, můžu udělat a potom se budu ptát na to, co můžete udělat vy pro mě, ale nejprve se zeptám, já vlastně na to koukali, co bychom po něm chtěli a on nám začal vyprávět, že vlastně v 80. letech, když točil pro Polydor, tak se setkával i s lidma z bulváru, z Bildu a ano, tak jsme volali tomu a tomu, že máme krásný duet a ten kurt nám řekl, no to je hezký, Karlo, že máte duet, ale to musíme něčím okořenit, ne, nějakou storkou. No,
Vy jste třeba to mohl natáčet klip v parku, teď tam dojde k nehodě, někdo spadne do vody a tam žádný nehodě nedojde, nebo ne? No to nevadí, to se potom nějak napíše, hlavně to je nuda, jo, že budeme psát jenom o tom, že jste natočil duet. Jo. Takže on byl jeden z té staré školy, který byl tomuhle přístupný, že věděl, že musí nějaká historka být. Jo. Teďka je to tak, že ty celebrity trošku jako si to chtějí dělat sami, vytvářet se. A dělají si to sami. Dělají si to sami. V tom vidím trošku problém u nich, protože samozřejmě to úplně nedávají. Nemají ty zkušenosti v tom, nebo neví, jaký potom ten mediální obraz z toho vyleze na konci. To vidíme i u Vémolu, u Slováčku, to oni spolu válčí sami na těch sociálních sítích. Dneska je naprosto běžný, že dřív to bylo tak, že když měl někdo problém, tak si našel toho či onoho novináře, který věděl, že s ním udělá dohodu dobrou a on popíše tedy jejich rozchod tak, aby všichni strany byli spokojení. Jo. Dneska oni proti sobě vyjíždí na sociálních sítích, neprve napíšou, že mají strašnou dohodu spolu, dejte nám ten mediální klid, my už jsme na všem dohodnutí. To už jako ten novinář tuší, že za chvilku vyleze jiná zpráva a ten se spojí s tím, začnou na sebe útočit přes svoje účty a samozřejmě z toho vyjdou jako blbě, že jo, prostě to je celkem jako zřejmý. Jo. Když jsi byl v tom německém bulváru, tak je to největší vlastně kontinentální bulvár vedle těch britských. To musela být gigantická redakce, ne? Když se... Jo, to jste ale... ještě v Hamburku nebo v Berlíně? Jsem v Berlíně. Už v Berlíně. V té staré Axe Springer budově, která... On se přesunul v roce 2008 z Hamburku do Berlína. No a to byla ta stará budova, která měla ještě ten digitální panel, kdy oni tehdy do východní části Berlína vysílali ty zprávy, protože byly kousek od zdi, takže oni tam ty kus té zdi mají. Je to opravdu gigantická budova. Šéfredaktor přijíždí se svým řidičem, zastavuje těsně před těmi dveřmi, které se otevřou, vyskočí. Jo. Ale jinak najednou vlídete dovnitř, tam jsou všichni, jako, jo, prostě jsou tam mladí, staří, sejdou se na velký poradě, mají tam samozřejmě, měli tehdy technologii, která nás překvapovala, obrovský, jakoby, obrazovky, sledovali čtenost, už dneska je normální, ten newsroom byl prostě moderně vybavený, ale jinak tam měli fóry, bavili se prostě s těma krajánkama, byla taková prostě živá porada, tak jak jsem znal z Blesku, tak jak ho znám z dnešních časů. Prostě úplně stejní novináři, zjistíte, že tam není žádná bariéra. Jo. To jo, ale no. Musí to být problém třeba s penězí, že ten německý build je tak bohatý, že si dovolí dělat tu investigativní bulvár. My jsme se třeba ptali, jak to dělají s těma zahraničníma celebritama. Jo. Jako, no. Prostě oni mě vždycky, tam přišel Tom Hanks, jo. Prostě Tom Hanks přišel prostě do akce buildu, oni mu dali starý psací stroj a oni napsal editoriál, jim napsal do buildu ty nápady. A oni říkají, nějak prostě jsme prostě Německo, napíšeme tomu agentovi, no to si mají dohledáte číslo. A vy tady teďka natáčíte, nebo tady máte koncert, tak přijďte do buildu. Jo. Takhle se to dělo a to byly prostě mladý normální holky, kterými jsme se bavili 28, 25 let, který si domlouvali tyhle hollywoodské hvězdy a neměli s tím žádný problém. Petře, řekni mi, jestli je to jenom můj nějaký nebo Báro pohled. Když se dívám na britský bulvár, občas mě to baví se kouknu na Daily Mail a Daily Mirror, tak oni berou téma a to téma drží a do poslední chvíle úplně ho vymačkají jak citron. A teď jedou strašně toho Borise Johnsona a hledají úplně všechno, tu kauzu z party a tak dále. Ale jedou to třeba 14 dní. Ale u nás mám pocit, že když přijde nějaký téma, tak se v tom bulvárním na online ohřeje den, dva dny a pak už odpadává. A je to, čím to je, že třeba nejsou lidi, nebo nemá ten bulvár ty peníze, aby na to nasadil jednoho člověka? No, určitě jako jedna ta část je tohleto, protože ten Daily Mail je obrovská redakce. Samozřejmě tam je jenom snad 15 lidí, kteří dělali královskou rodinu, což je jenom jako neuvěřitelné číslo, takže není divu, že jedno téma tam zpracovává. Mají na to prostě často dělat pořádně. Ale u nás, já chápu, co myslíš tím, že jedno téma u nás objeví a zmizí, ale zase oni mají... Oni jak jsou takový jako trošku drsnější než jako britský bulvár, proti nám je úplnej čajíček teda. Fakt? Teda pardon, obráceně, my jsme čajíček proti britskému bulváru. Oni samozřejmě dokážou
dokážou to téma uchopit z víc stran, píšou o tom komentáře, píšou o tom názory, dohledávají si k tomu různé informace, takže je tam pořád z čeho brát, ale u nás jako jednak nás, čtenáře Česká moc nezajímá zahraniční téma. Ani bulvární, ani celebrity. U nás maximálně tak ta královská rodina, jinak jako moc ne, ale ten politický bulvár, já si myslím, že to mají nejlepší v Evropě jako rozhodně. To ale jako... třeba ta kauza s Janem Farským, který vnitřně mě se mě to dotklo, urazilo, tak jsem čekal, že ten bulvár... Jenom, že tam není žádná zpětná vazba od těch politiků, no, ale ten Daily Mail zase umí vyprovokovat natolik, že... Ale tam jako... není, no... No ne, ale ten Daily Mail dneska k tomu dělá koláže, dělá k tomu komiksy, je to prostě vtipný, kdyby takováhle kauza tady byla, tak hned přinese, kde ten Farský bydlí, kam letěl, kde tam bude bydlet, jako kolik si vydělá peněz, jo, co z toho... Spolužáci a tlačili by, až by ho donutili k odstoupení, jo? Jako to máš naprosto pravdu. Myslím, že pak je problém, že ty redakce jsou malinkatý, jo. Když vlastně máš redakci o dneska v 5-6 lidech, která se snaží jako dělat komplexní web a ty musíš mít nějaký počet článků, musíš udržovat vlastně jako kontinuitu s těma dalšíma kauzama, tak úplně vrhnout třeba 2-3 lidi, protože to by tak jako vydalo tímhle směrem a je to 14 dní. Já bych to strašně rád dělal, mě to baví. Vyždímat kauze, já si pamatuju, bylo pravidlo, které jsme měli, nebo když jsem se já učil, tak bylo, když to tebe přestane bavit, tak to je ta chvíli, to začíná bavit čtenáře. Takže i houšť a ještě větší kapky, jo, že máš přidat. To znamená, protože ona ta kauza jde takhle, pak dostane nějakého vrcholu. A potom už záleží. Protože to, vždycky to všichni vynesou, všichni to takhle vyjedou, jo, s tím Farským taky. Ale pak to udržet, jo, tu pozornost toho čtenáře, to už je na těch novinářích. A je fakt, že některé kauzy mě mrzejí, že se prostě že všichni jedou ten infotainment takový, jako abychom všichni všechno měli ty zprávy, jo, prostě o Farským bylo všechno, ale podstatně nic podstatného, to říkáš naprosto přesně. Co by mě bavilo, Oregon, tak tady bude bydlet na téhle koleji, jo. Stojí to tolik, za vaše prachy, no, protože v téhle době měl být tady, v tomhle kanclu, protože samozřejmě každý poslanec musí mít kancel, kde se setkává s voliči, tak tady je pusto prázdno a tady teďka Honzíkova cesta skončila tady v Oregonu a tady on bydlí a tak dále. Teď si řekl krásný titulek, Honzíkova cesta, že jo? To jsme měli, to jsme si vymysleli, jo. No ne, ale tak podívej, ta intelektuální elita řeší ty témata jako identita, hlavně sexuální identita, jako hyperkorektnost, ekologie. A ty lidi dole najednou dneska jako řeší úplně jiný problém, jo, z čeho to zaplatí. Jako, budou hledat viníka, dívají se na Green Deal. Jo. A to je přece taky jako téma vzít si všechny ty, to tak řeknu, apoštoly to ekologie dnešní a kouknout se na jejich život, jestli oni takhle žijí skutečně nebo ne. A to je přece taky téma, který by se dalo prostě tlačit dopředu, ale nikdo to nedělá. Protože asi na to nejsou peníze, na tu investigaci. Tak my děláme celebrity v tomhle směru a seriózní média, teda pokud je tak budeme rozdělovat, tak by se měli taky zaměřit na lidi svýho ranku. Já si myslím, že to je úplně o penězích. Já myslím, že opravdu je to o přístupu nebo o tom, že fakt dřív ty média byly nějak rozdělení. Mně se jí líbilo, že byly rozděleny na pravicový, levicový. Mně to nikdy nevadilo. Člověk si tam jako věděl, tak tyhle jdou po pravicových politicích, tyhle jdou po levičácích a přesně a konfrontuje je s těma jejich tématama. Já si to ještě pamatuju z Blesku, když byl první ministr, nebo Martin Bursík byl ministr životního prostředí, tak jsme zjistili, že nemá zateplený barák, že měl prostě zdědil barák v centru Prahy, který měl nájem a nezateplili jim okna, oni tam mrzli a celkově to byla úplně ukázka ekologického domu. Paráda, jo? Takže šup, zásah. Jo? Ale fakt všichni jedou jakési takové jedné rovině, to znamená, že se zaměří na pět hlavních politiků, teďka to byl Babiš, že to opanoval kompletně všechno. A teď to bude zřejmě Rakušan. A úplně vypouští tady ty věci, ale, co zajímají ty lidi dole. No. Přesně, teď nádherná ukázka s tou angličtinou. Tam nejde o to, že ta ministryně životního prostředí neumí anglicky, ale ten šok je, že ona byla v nějakém výboru pro evropské záležitosti a ona neumí slovo anglicky, to je prostě neuvěřitelné. A měli by pokračovat, jo? A jak je to možné? A co teda dělala předtím těch 8 let, jo? Jasně, jasně. No ale třeba tak velký téma je elektromobilita. Zase, když se podívám na ten britský bulvár, jako,
tak ten si uvědomuje, že ty auta jsou extrémně drahý, ty lidi na to nebudou mít. Jako, a teď se pouští do tohohle tématu a strašně to tlačí. Jo. A u nás se to vždycky jako rozplizne. Jo, v tom. Ale to já si myslím, že třeba to bych se zase zastala i dnes u nás, že tam v té sekci auto i dnes tam jako je jako silná sekce, která jako je odpůrce elektromobility, takže ti se snaží vydávat teda rozvleklý dlouhosáhlý články snad každý týden. Je pravda, že teda v prémiu, ale aspoň to teda plní nějaký to účel. To mě překvapilo, no. Že tady šéfredaktor Info Michal Půr napsal velice čtený článek, proč je elektromobilita dobrá. A on to jezdí, ne? On to jezdí. V té Tesle, zatímco teda Švidrnok s Frantou Dvořákem to teda skritizovali v tom i dnes. Takže by si člověk dneska elektroauto nekoupil. No, přesně jako. Tak, no. Takže tam jako, já si myslím, že oni to dělají, jako v tomhle tom to dělají dobře, ty auto, ty auto, automédia, nebo jak je nazvat, tak podle mě se tomu věnují, ale je otázka, jestli by to mělo být jako i u nás, nebo na běžných jakoby mediálních serverech. Hmm. Co dneska hýbe českým bulvárem nejvíc? Teď na konci ledna. No, Vémola podle mě. Vémola, no, určitě. A takovým, když... Protože to jsou takový kauzy, které vzniknou. Jo? To znamená, jako... Jak jsem pochopil, no. Vémola má manželku. Jo, Ondřej ti zvukař ukazuje, aby si to rávalo blíž tomu. Jsem takový takže, rozpohybovaný člověk. Bojovník Vemola má manželku a manželka má milence. Možná, no, spíš se jako pohádali, v noci se pohádali, klasika, prostě lidi se lezou do telefonu, tam něco zjistí, dají si to do souvislosti, do které jako potřebují v té chvíli, taky nevíme, v jakém rozpoložení zrovna oba byli, takže se nějak pohádají, porvou možná, vznikne z toho a pak udělají tu nejhorší věc, že si zapnou telefon a začnou natáčet nějaký video stories a vysvětlovat. To my jsme o tom udělali takový komentář, řekni, že jo? Já jsem Petr měl ten den, měl nějaký porady. Já jsem nahoře byla v redakci, my jsme tam měli snad tři lidi u stolu, jeden čtvrtý byl v terénu před barákem Vémoly a teď mě nemají začali, mám dva telefony, začali oba dva zvonit současně nebo jeden přes druhýho, do toho mi začali oba psát a já jsem se dostala do stavu, že jak se měnila ta situace, tak já jsem psala text a zároveň jsem musela mazat, protože už to bylo všechno jako jinak a tohle to se nestalo teda hodně dlouho, abych já vydala, nebo respektive napsala článek nebo nechala napsat a pak ho hnedka musela stahovat, protože ta situace se kompletně změnila a to jenom kvůli tomu, že Vémola a Lela si psali ty věci na Instagram, takže my jsme současně dělali článek a už v té době se ta situace kompletně měnila a začaly vznikat nové informace. To bylo něco neuvěřitelného. Takhle možná jako takovýhle vypětí se stává u nějakých velkých pohřbů, kdy člověk musí nechat dělat online, ale jako, no, aby to byla jedna situace, kauza, no. To bylo něco neuvěřitelné, neskutečné. Vy si vždycky říkáte, že já si pamatuju, když všechno to okolo Ivety Bartošové, včetně toho tragického konce a hlavně i to, co se dělo dál, že ona zemřela, ty milenci se rvali dál, že jo, mezi sebou. Ještě před tím domem. Jako... Počím se jsme rvali, ale jak jsem pochopil, ten Vémola přišel na nějakého svého soka. A on to prý nebyl, ale on nakonec. A prý mu ani nedal přes zubu. Ale jako... to nepochopíš, my se právě se snažili to vysvětlit nějakým komentářem, protože on, já nevím, jestli to mám celý vysvětlit, to je tak bizarní. On to byl jako údajně jako jeho kamarád, o kterém on si myslel, že on spí a pak... Tam bylo nějaký, že kvůli penězům se s ním měl... Já to zjednoduším. Ona si prostě svého skutečného milence uložila pod jménem jeho kámoše, aby, protože si zřejmě už tam několika pohádek, už tam těch rozchodů bylo hodně, prostě Itálie, takže ona věděla, že jí leze do telefonu, tam něco vždycky, takže si ho tam dala pod jiným jménem, no a on samozřejmě horká hlava, viděl toho kamaráda, tak sedl do auta obrovského, jedu to vyřešit. Jo. No a jestli ho tam svackoval, nebo si to vyříkali. Následně se ozvala manželka tohodle fejkovýho milence, která řekla, že on byl doma, nic se nedělo, jak, my jsme se loni vzali pro boha živýho. A to ještě super, že i ona začala svou konspirační teorii, proč ten Vémola vtáhl do toho děje. Tak ta manželka začala říkat, že vlastně oni mají nějaké dědictví po otci a zřejmě ten Vémola jim to chtěl překazit, ten průběh toho dědického řízení. Někdo si ho najal, protože hledali vysvětlení, proč se teda ocitli tady v téhle situaci. A takže když jsme to jako, když to schodilo z každé strany nějaké vyjádření, tak jsem říkal, tyva, co to je za úlet, jako, to jsme nezažili dlouho. No a pak se to vysvětlilo tímto způsobem, že prostě opravdu došlo k nějaký záměně, ona si psala s nějakým Slovákem pod jménem tohohle Nimroda,
který dodával vlastně zvěřinu pro ty jeho lvíčata, takhle se znali, který s tím zřejmě neměl společného, tak toho zatáhli do té kauzy, protože byl prostě pod tím jménem a vzniklo něco, co prostě my se to těm čtenářům museli nějak vysvětlit, protože to jako prostě... To byla šilná mozaika. To není takzvaný HLPčko, nebo je hluboce lidský příběh. Máš ještě v bulváru takovýhle podobný zkratky, jako je HLPčko? Přemýšlím, že jsem měl naposledy nějaký hluboký lidský příběh. Většinou to používáme teda v ironii, takže no, nějaký vážný hluboký lidský příběh teda dlouho nebyl. No a když jako děláš ten bulvár a média, používáš nějaký tyhle zkratky ještě, jako je HLP, nebo... Jo, já teda taky ne. Už ne. Už ne, tak když jsi se to muselo vždycky, když jsi dělal... Pejsek se ztratil, no, panička pláče a takový, jo, takhle, matu, no. Existuje, myslím, taková marketingová kniha, která vyšla v Británii, myslím, její titulek zněl Hitler, golf a sex, ale vlastně ta kniha vůbec není o Hitlerovi, golfu a sexu, ale jsou to témata, která Brity nejvíce jako zajímají. Mm-hmm. No. Němci taky. Němci by tam přidali psy ještě, jo? Nebo rodinu. Německý ovčáka Hitlera do jedné postavy. Co tu českou takovou širokou společnost, pro kterou vy děláte, píšete, že nejvíc táhne? Já jsem takovýhle podobnej nějaký, četla jsem nějaký výzkum, to už je teda asi 10 let, který probíhal právě v Česku a tam bylo sex, fyzické projevy vylučování a ještě něco. Myslím, že peníze, nebo teď už se nejsem, ale vím, že sex tam byl 100%. A končilo toho, že každá jakoby konverzace, dělali ten průzkum mezi lidmi, vysokoškoláci, nevzdělaní, různý platový třídy, různý věk a skončilo to vždycky u sexu, u peněz a u problémů během... Myslím, je vyměšováno. Na čem to poznáš, jsou horoskopy. Jo. Když děláš třeba no běžný, že vždycky v bulvárech byl horoskop a křížovka, základ. Jo. A okénko čtenářů, na dopisy čtenářů. No a u toho horoskopu poznáš, když děláš horoskop na prachy, na sex a na zdraví, se víc čte. Tak tam je to úplně jasný. Jo. A vždycky to byl takový pilíř třeba těch tištěných. Jo. My, když jsme rozjížděli Express, tak jsme si tehdy dali takovou hranici. My jsme použili větu, my na to máme ještě na Facebooku, místo, kde si God podává ruku z migranty. Jo. Migranti fungují, ne? Pořád. No, přesně tak. Jo. Takže to bylo ten, neřekl extrém, ale body, jo, že máš tady největší českou osobnost. A plus teda to téma, který před pár lety bych řekl, jaký migranti tady nikdy ani nebyli, oni tady ani nejsou stále, jo, ale stane se z toho totálně jako zásadní téma české společnosti. No. A je ten český bulvár spíš negativní nebo pozitivní? Jestli jede takový smrt, atentát, nehoda, katastrofa, anebo jede dítě, svatba, dovolená, výhra? Míň negativní. Dřív byl víc. Já si pamatuju v době, kdy stěžejním pilířem bulvár bylo krimi. Jo. Případy jako zavražděná Anička a tak, to byly prostě silné věci, střelby v nemocnicích, fakt jako vraždy, mafie vraždy. Teďka se jede instagramový show, prostě kdo, kde je na dovolený, spadl z lodi nebo se opil, kdo se blbě neuměl ani pořádně rozejít, takže tam větší a taková... A je to těmi novináři nebo je to těmi čtenáři? Vždycky, to jako... Jako je v tom kus těch novinářů, protože samozřejmě tohle je jednodušší svět těch sociálních sítí, jak se k těm informacím dostaneš. Taky se změnily zákony. Dneska jako psát o krimi, o vraždách není legrace. Jo. Prostě vám nikdo už nechce mluvit, jo, o ničem. Jo. A za to nikdy to nebyla legrace, ne? Ta nebyla to legrace, ale teď je to ještě horší. Jo. A ty sociální sítě jsou lehce dostupné. Prostě tam jeden politik o druhým řekne, že je pitomec, no tak vás to máte článek. Jo. Teď to je strana naplná kreténu a už jedete titulky. Jo. To stejný, u toho show businessu to stejný. Tam se začnou rozvádět brzo bohatí a noviny mají žině. Jo. Prostě to takhle naservírovaný na zlatým podnosu. Takže v tomhle a čtenář... Že teď vidíš ten fenomén 90. Ty lidi to pořád zajímají. Že? Najednou všude Jonák. To znamená, že v tom podhoubí zájmu těch lidí by bylo si o tomhle číst. O tom negativním zlým prostě světě, o tom podpalubí. Já myslím, že to je fenomén spíš, který se přenesl... Zase si dej ten mikrofon blíž. Jo, pardon. Je to fenomén Netflixu a stejně tak jako přístupu českých televizí začínají se vracet retrospektivně k nějakému období, kdy jsme jako vyrůstali v 90. letech
A tím, že ty lidi, a to vždycky platilo bulváru, že paralelně sledují v televizi, to znamená, když někdo je v té televizi v nějakých sledovaný film, tak druhý den musí být v Blesku článek o té osobnosti a funguje to, prodáte ty noviny, nebo udělá vám to ty kliky. To stejný, jo. To znamená, když teďka lidi konzumují nebo plýtvají časy tím, že sledují všechny možné seriály, no tak všichni na to najíždí a jedou devadesátky, protože to je super, to retro je super, to táhne. Tak, ale není to jako tehdy, když v těch devadesátkách se to skutečně kontinuálně vyšetřovalo a ti novináři potom šli. Teďka se to jenom vrací v nějakých wikipedistických článcích, kde jde o kliky. Jo. To, když si řekl, to je zajímavý postřeh. Když jsem dělal Maxim, tak jsme se s jinými kolegy z různých ze světa, jsme měli 27 edicí, tak jsme zjišťovali, že v každé zemi funguje něco jiného. V tom Rusku třeba šéfredaktor Maxima se podíval na Yandex, ten jejich vyhledávač, jejich seznam, našel si nejsledovanější celebritu, to byl Kašpar tamhle. Našli si tu celebritu, ženu, nafotili, měli historický vysoké pak prodeje. Když jsem něco udělal u nás, dal jsem českou celebritu na obálku, tak to vůbec nefungovalo. Hmm. Ale vůbec. Hmm. Možná, jak je ta země malá, ty celebrity jsou všude kolem nás a nejsou jsou dostupné, všude je vidíš, tak vlastně nemáš už ani důvod si kupovat časopis s titulkou. A tak to dneska ale mají jakoby i většina i modních magazínů, že už přestávali dávat vlastně slavné tváře, že jo, už ne, protože modelky 90. Modelky 90-kový nejsou, už ty neexistují. Pak byly nějaký herečky, pak byly nějaký možná jakoby nějaký modelky a teď už jsou to vloženě jakoby neznámý tváře, no. A i pořád jim to dělá jakoby prodej. Já teďka si pamatuju, jsem posílala Petrovi obálku magazínu Vogue, kde byly samý černošky, jako bylo to pěkný, ale absolutně neznámí lidi a měli prý údajně jako velmi vysoký prodej. Teď? Před rokem jsme tady měli Andreu Běhunkovou. Mm-hmm. Bavili jsme se o té kauze, že na té obálce měla samé běložky. A to byla asi reakce na to. Já jsem jednou dělal bulvár a strašně mě to bavilo. V Maximu jsme se rozhodli, že budeme sledovat bulvární novinářku. Tak jsme si našli Sašu Šeflová. Ano, Sašu Šeflovou. A my jsme ji sledovali 24 hodin a bylo to super. Ale nedá se to dělat pořád, protože jsme na ní nasadili asi 5 lidí. Jako fotografa, v kavárně jsem byl já, tamhle byl kolega Bílek, tady kolega Brezina. A zmapovali jsme 24 hodin bulvárního novináře. A strašně jsme se u toho bavili, jo, když jsme pak viděli, že ona jde spát. Ona se moc nebavila. No. Ráno prostě jsme našli její maminku, která tahala ty igelitky s nákupem a hned jsme k tomu dali, Sašo, že se nestydíš takhle trápit mámu. Dali jsme k tomu telefonní číslo na seniori v nouzi a tak dále. Bylo to, ale nikdy jsem se nedozvěděl, jak ona to vnímala. Teda, to docela špatně, no. Jo, samozřejmě, no. Nevzala to? Ne. Ne. Jako ironii? Ne. Ale my jsme pouze dělali to, co dělá ona. Já jenom, než ty toho vstoupíš se s tím příběhem, tak já bych tomu jenom chtěla říct, že Saša, nebo teda, já vím, že představa mnoha lidí je, že bulvární novinář je prostě nějaká hloupá ludra, která jako píše jenom protože chce někomu zničit život, jo, což takové je ten obecný, jako... Jasně. A zrovna Saša má vystudovanou žurnalistiku a prostě dělá bulvár jenom proto, že jí to jako baví, že v tom bulváru je větší svoboda, což si myslím i já, než je jakoby v seriózních jménech. Přitom ona samozřejmě píše i články, že do práva dělá rozhovory, ale ona tu práci nedělá. Co byste jakoby... Já jsem se o to tady taky smála, jak mi to přišlo vtipný, chápu, že jiné, ale to, co vy jste jako ukázali, tak to zrovna její práce vůbec není. Takže chápu, že jí to mohlo jako urazit. Ty jsi s ní dělal tehdy? Myslím, že jsem tam dokonce byl v té době a... No mělo to úspěch, lidi se smáli. Mělo se úspěch, je to trošku vadilo. Já se řeknu proč. Samozřejmě, když budeš sledovat jakýkoliv novináře, jako třeba tak pod stejným úhlem, jako sleduješ politiky, to znamená, že jestli chodí do hospody, jestli tam padá, s kým se stýká, tak taky na lecos přijdeš. Jo? Ale přece ten novinář je v jiné roli než politik, než ta celebrita. On něco představuje, nějak se prezentuje a ty vlastně... Ten novinář jakoby jeho může
konfrontovat, může s ním dělat samozřejmě rozhovory, ale může ho i konfrontovat s těma jeho názorama, s tím životem, který on prezentuje, protože je to veřejně známá osobnost, patřičně i nějaký vzor, jo. Což zase není. Jo. A samozřejmě, když budu sledovat já tebe, nebo ty budeš sledovat mě, nebo budeme sledovat Báru, tak se leco taky dozvíme. Protože všichni tak nějak žijeme tímto způsobem, že nežijeme úplně mravně, jo, o tom to celý je. Ale my nejsme ti lidé z těch titulních stran. Takže já jsem s ní soucítil, jo, protože jsem si představil, že kdyby někdo sledoval mě, tak bych asi dopadl stejně. Já vím, že teďka se budeme bavit, jo, je to pokrytectví, tak vy o nich píšete a sami se tak nechováte, jasně. My jsme vzali ten mechanismus a hlavně i ty věty, které tehdy vycházely v AHA a v Blesku, takže když si ona v kavárně Louvre objednala vodu, tak jsme řekli, není náhodou v tom 2 deci vodky, neupížal nad tím, co ona sama dělá. Jo? Takže... Ale ona si nevymýšlela. Myslím si, že takový jako největší mýtus je, že si novináři vymýšlejí články. Samozřejmě to říkají dvě kategorie. Jo? Vždycky, jak politik řekne ke všemu, hejte se té kampaň, oni jsou zaplacení, to řekne každý novináři, který po něm jde. Jo? To víme, to těch příkladů je tak stejně tak spousta. K těm výmyslům, do toho musím skočit, tady existuje cena Egona Ervina Kiše, která se dává spisovatelům za literaturu faktu. Egon Ervin Kiš byl skutečně novinář, téměř bulvární, všechno si téměř vymýšlel. Naposledy jsem tady měl Dana Hrubýho, který vydává Pražské příběhy. Říká, to je strašný, a když po něm chci něco ověřit, tak ty příběhy se nestaly, nebo to bylo někde jinde, nebo spojil 3-4 příběhy najednou. Ale právě ten bulvár, mně se občas, a přiznám se, nikdy se na něho dívám a čtu si ho, a líbí se mi tím, že je tam prostě ten cvrk, je tam ten život a tuším zatím někdy i to vymýšlení, což mě jako nevadí. Není tam určitě žádný vymýšlení, ale hlavně to, jak já, to je docela fajn, že jsi nakousnul to s tou Sašou, protože my vždycky samozřejmě, nejsme samozřejmě jediný, je potřeba si fakt promyslet, jestli do toho světa vůbec ten člověk s tím musí počítat, že bude samozřejmě sledovaný, že na něho bude nějaký záběr, jestli do toho světa chci vstoupit a pak teda jsem celebrita a tím, že se o mě píše, se prostě zvedá moje tržní cena. Jsou lidi, kteří tvrdí, no, já nechci, aby o mě psal bulvár, jo. No ale Hospodářky o něm psát nebudou, jako. Ani Lidové noviny, prostě jenom ten bulvár o něm bude psát. A když ten nebude v tom bulváru, no tak mu nepomůže ani milion followerů na Instagramu, protože prostě bude muset nakoupit, protože ty lidi o něm nebudou vědět. A dneska, i když jsou ty sociální sítě, tak ten čtenář se vždycky primárně řídí tím, kdo zní v tom veřejném světě. A když někdo se odhodlá do toho mediálního světa vstoupit, no tak prostě musí počítat s tím, že tady nějaký Pavel Modráček nebo Bára Koukalová nebo Saša Šeflová ho prostě uvidí a vyfotí si ho, jak se tam někde dává, nevím, nechci říct lajnu na stole, ale no, dělá takovýhle chování. Případy, takže všechno je... Že v tomto já se jako musím zastát a takže já říkám, já jsem se tomu tady taky zasmála tomu článku, bylo mi líto, ale teď, jako, jak právě ty jako říkáš, takhle, že... Kreativitu bych vám neubíral, já musím říct, že to byla kolegyně a byla z toho tedy úplně jako zdevastovaná, jo, prostě tím, protože ano, najednou se ocitla nějaké 4 strany, vy jste tomu dali velký prostor. Dali jsme tomu velký prostor. Jo, vyřádili jste se, já si to pamatuju, jako velmi jste se vyřádili a určitě vás to bavilo, ale... No, bavilo, bylo to náročný a trochu mě mrzelo, že kolega Bílek jí měl sledovat ráno, když odchází, a samozřejmě zaspal. No, protože byl taky vyspával něco, ne? Ne, on tam byl v tom autě celý den a sledoval, kdy Saša Šeflová zhasne, kolik minut věnuje hygieně, zaujalo, že přišla do koupelny za 3 minuty zasla, takže já si odflákla, jak jsme to pak všechno popsali a tak dále. Prosím tě, Báro, covid večírky, to úplně skončilo, to přece bylo takový epicentrum toho bulvárního celebritního světa, chodit téměř každý den na večírky a najednou ze dne na den. Ano. To zaniklo. Zaniklo. A koho to postihlo víc? Bulvární světa nebo ty celebrity? Je, jednoznačně je. Jo. Nebo... Já no, nevím, my zase nemáme o čem moc psát, když nejsou večírky. Nebo jakoby máme, ale nejsou tam takový ty, dřív to bývalo, ten se opil, že toho jsme viděli, ten módní tam něco, policie, přesně tak, teď to asi není. To je pravda, ale myslím si, že to nějak vyplnilo ten, zase, ty se vždycky přizpůsobíš, jo.
prostě najednou vznikne úplně nějaká nová situace, celebrity zavřený doma, začnou tam blbnout. No, protože si jdou ten Instagram potom. No, přesně tak, no. Degradoval se teda bulvár dneska na sledování Instagramu. Všímáš si, že neříkáme Facebooku, ale Instagramu. A jako no, může se to tak zdát, ale nemělo by to tak být rozhodně a myslím si, že to u nás tak není ani. Ne, tak my jsme pořád v poli, jo? To znamená, že chodíme na ty akce, děláme, my samozřejmě neděláme jenom společnost, že věnujeme se jiným tématům a jsou některý opravdu jako vyšlapaný, jo? Takže tohle zůstalo, nicméně to nemůžeš opustit, jako to je, jako kdyby se stal dneska politického redaktora, jestli odkud tahat, no samozřejmě tady na Twitteru, tak jako z toho Twitteru se nemůžeš ani odpojit, protože to se tam jako se děje za melu mezi nima a to stejný, jo? Ale pravdou je, a to se docela dobře naťukl, že prostě taková ta, proč třeba se fakt za těma politikama nejdou podívat do těch kanclů, co dělají, protože všechno dneska je tak strašně jednoduchý. Jo? Já si otevřu 3 apky, mám Instač, Tweet, teď už musím na TikTok, že už z toho šílím, tyho, kolika aplikace to bude. Témata mi sdělují moje děti, jo? Protože já už to nestíhám to usledovat, jo? Takže mi dcera řekne, a vy jste nepsali o tamtýhle holce, která, to je youtuberka, ona teďka prostě ve 13 mluvila o tom, že měla první sex a natočila o tom stories, jako. A teď, takže děti vám sdělují, jako, nebo manželka mi sděluje, co se děje v módě. Na co je pro vás důležitý z těch sociálních sítí nejvíc? Já jsem vlastně skončil s Facebookem, ten používám a ostatní už mě minou. Pro mě, jakoby já teda na Facebooku jsem pořád, ale já tam hlavně vysledovávám témata, že jako všímám se, o čem se lidi baví a co tam řeší a to je pro mě důležitý. Hospoda, no. Digitální hospoda. No, ale pak je ten Instagram podstatný. Ten já nejsem úplně uživatel Instagramu. To jde Petr, asi ne. No ne, protože mám nejstarší dceru, která to sleduje, to znamená, že se tomu jako přizpůsobil logicky. No ale ne. Ale jde o to, že... A ten TikTok už jako neválcuje. Já ti to řeknu takhle, prostě na Facebook přišli rodiče i prarodiče, tak to znamená, to je neatraktivní pole pro jejich děti, protože oni nebudou sdílet s nima sakra stejný Facebook, když tam chtějí o tom, jak si vyhulili někde brko, jo. To znamená, oni šli na Instagram, tam zjistili, že se jim ty rodiče sakra přemístili i na ten Instagram, tak začali utíkat na TikTok a dneska mají tajné apky, že dneska to vůbec, prostě oni jsou aplikace, které jsou zablokované, kam se nikdo nedostane veřejný, protože ta mladá generace se řekne, nám ukradli úplně tenhle svět, protože dneska babičky 60-70 lety mají Instagramy a tam se prezentují jako daranonice. Občas vydám takový účty, jako jdu k autu, jo, hodím se o auta. No řekni to o ty paní, co má těch 500 000 nebo kolik. Paní Marie, která má nakoupený z celého světa fanoušky asi 100 000 nebo tak nějak. A ta jedna fotka vedle druhý působí přesně jako, jak kouká na ty celebrity, na tu Alici Bendovou, Daru Rollins, Simonu Krajinovou, Verešovou a fotí se takhle, jo. A je to bizarní, jo. Má na sobě ten hacafráček, vedle má nějakou tu Kiu, jo, ale vyfotí se stejně jako ta Dara, když se leží na Mercedesu, jo. To znamená, že to nějakým způsobem je to ovlivňuje. Má teda neuvěřitelně sledujících. Má sledujících, hodně, no. A to třeba už jako člověk ani skoro nechápe, jo, že vlastně ta hranice mezi celebritama a obyčejnýma lidma se stírá, protože oni tak sledují, že chtějí žít ten jejich život. Takže dřív, jak byla ta hospoda, jo, jsme se o tom bavili, kde zaslechl jsem, jako lidi řeší ty vole to teplo, jo, nebo něco daně, nebo jsou nasraný na tohohle politika, tak najednou musíš sledovat ty sociální sítě, protože tam je diskuze o tom, že nějaká šéf kuchařka Kamu vlastně vůbec neuvařila to jídlo, vzala si fotky z fotobanky a narvala je do knížky a tu knížku vám střelí za 2 litry ještě s nějakým přáním, nějakým vesmírem, nějakou galaxii, která vás jako někam vystřelí. Jo. A tak toho, nejenom vidíte, kolem toho je obrovská diskuze, tak řekne, jo, jdeme to psát, to je to téma. Ale existuje solidarita mezi bulvárními novináři v tom, že si to už jsem to naťukl s tou Sašou Šeflou, to bylo takové trochu nesolidární, ale zaujala mě kauza novináře Hoška a zasílání. Jmenuje se tak, ne? Hoška. Jmenuje se tak, no. A to se možná ptá špatných lidí, protože my úplně nejsme jako... No my jsme o něm mluvili, ale o něm mluvili. Nějaký podcastu našem jsme o něm mluvili. No. Já jsem v tu chvíli očekával, že vzniknou další články, že to by bylo naprosto jednoduché zaměřit se na dalších 20-30 novinářů a vždycky najdeš novináře, my nejsme bojovníci za linčování mužů, za posílání penisových fotek.
Já jsem... Já vím, že to zní teda hrozně, ale... Posílači per, no. To vás šlechtí, jako... Tak, my hlavně o tom nic řekne, nevíme, tak, jako... Tak řekne, kdo to nikdy neudělal, to je přesně nesmysl, jako... Nevím, jako já si nedokážu představit, že novinář... Ale no tak. Že novinář Hošek přišel... Tak tě to teprve čekal. Podívali na zvukaře Ondře. Jo. Přišel jen tak do práce, začal někomu posílat jako fotky, ne? To ne, si myslím, že tak asi cizímu, nebylo. Jo, ale... Tak to je skvělý, to jsem se ptal na tu solidaritu. Jako, teda... To není solidarita s novinářem, to je solidarita z mé strany. Posílačům. Obecně už tady k tomu tématu pojďme nenávidět všechny muže a pojďme říkat, že všichni muže jsou prasata a znásilňují nás, takže... Tak to a je obtěžují tak, nás. To je přece taky skvělý téma jít v protiproudu, že jo, dneska. Prostě. Ale já si nemyslím, že jdeme v protiproudu. Já si právě myslím, že takových lidí, jako jsme my, je dost. Akorát prostě nemají tu možnost být tolik slyšet. Často to slýcháme, tady tohle. Že, ano, že, akorát to že, slýcháme, ale mimo mikrofon nebo mimo někde. Když jsme prostor. Se nějakým komentáři trošku opřeli do věcí, jako je souhlas sexu a těch podobných témat a trochu jsme to jakoby drtili, tak nám začali lidi psát a strašně rádi, že tohle už nikdo dneska nenapíše, nikdo nemá ty koule na to, protože všechno jde tak jako po srsti, jo, prostě. No, jsme všichni pod tlakem určitý menšiny a elity. Chceme mít klid, chceš mít prostě klid, no, jako, aby tě nikdo nekonfrontoval se tvým osobním životem, takže já do tohle nepůjdu, do tohle jabka nekousnu, protože Bůh ví, oni na mě něco vytáhnou. Ale to je strašný, jako, že jako, novináři nemají mít strach. Jako. No, sakra. A právě myslím si, že jsou mnoha ohledy v tomhle trochu, když to řeknu tvrdě, připosraní. Mm-hmm. Petře, teď nestárnou náhodou čtenáři bulvárních médií společně s těmi redaktory? Když jsem tak jako poslouchal, tak ti mladí už nejdou na ty Blesk.cz, Express.cz, Super.cz. Ne, tenhle problém byl vždycky. My jsme to nedávno řešili s Frantou Nachtelkou, jsme se o tom bavili. A říká, hele, to jsme řešili vždycky, jak chytnou ty mladí. Oni taky, když se podával tištěný Blesk, tak ten 20-letý člověk nešel, dejte mi Blesk, ne, jak maximálně koupil dědovi, že jo, který ho tam poslal z 10 korunů. Ale tenhle problém byl vždycky a oni prostě, ale věřme tomu, že oni zestárnou. A přijdou tam, jo, postupně se, a samozřejmě změnila se naprosto distribuce. Jo. Dřív si prodával přes stánek, co jsi viděl ten titulní stranu, pak weby. Dneska to opanovali sociální sítě, to znamená, ten důležitý zásah má ten, kdo umí dobře pracovat se sociálními sítěmi a kdo dokáže, aby ty lidé sami vyzdíleli a sami distribuovali mezi sebou to téma. Takže ty na ně musíš vytvořit ten tlak, jo, aby jsi toho dosáhl. Ty média jsou totálně závislí na sociálních sítích. Jo. Třeba některý z 2/3, to tak jako je, to je realita. Ne na distribuci stánkařům a na to, jestli mají krásnou titulní stranu, protože mnohdy ty čtenáři ani neví, jak vypadá ta titulní strana, neznají ani zdroj. Jo, protože pro ně, já jsem to četl na Facebooku, já jsem to četl na Seznamu. Jasně. To bylo na Google. Přišel mi odkaz. Moje máma říká, to Seznam, Google, jo. A říkám, ne, to jsou zloději, to jsou ti, kteří jako, protože my ten obsah píšeme, to stojí peníze a tady je takzvaná volná distribuce, jo. A ten je v tom prostě bordel. Ale to je na jiný povídání, se dotkopuje něco jiného. Je to taková hezká tečka za tím naším rozhovorem. Opakuje taková hezká tečka. Díky moc. Taky děkujeme za pozvání. Velký milník byla smrt Gotta. Jo? To prostě nejen pro bulvár, pro všechny. Může být ještě v nejbližší době nějaký podobný milník? Nemůže, protože už jsme si tady řekli, že Karel Gott byla jediná pořádná celebrita. Ani když zemře Zeman? Ne, ten nemá takový dosah na lidi, jako měl Karel Gott. To bylo opravdu jako... Takže nikdo se neblíží ani v následujících 10 letech? Ne, smrt nikoho, narození nikoho? Ne, a myslím si, že ani takový pohřeb, i když by měl mít, když by nás bude následovat, nebo bude v budoucnu pohřeb s poctami, nebo státní pohřeb, ten rozsah čtenářský a toho zájmu je 100% Karel Gott, který vlastně to tady se řešilo, to úmrtí se řešilo snad 14 dní, 3 týdny. To překonalo i Bartošovu? No, ne v tom šoku, ale v tom, jaký to zásah. Mělo v tom zásahu 100%. Jako nic určitě nepřekonalo sebevraždu Karla Svobody, to byl pan milník, protože tam ta hluboká story, co zatím byla ten příběh, a ten šok tam byl větší. Tak uvidím, nechám se překvapit, co přijde.
Díky, ahoj. Děkujem, čau.